Nejstarší říše světa. Část šestá. Ve svém líčení v podstatě historie lidstva jsem dospěl až k civilizaci a říši pro nás, Evropany, snad nejdůležitější, ke starověkému řecku a počátku jeho dějin. Jistě je pravdou, že když jsem líčil evropské nejstarší civilizace, například velmi významnou civilizaci Minojskou, Záchonice jsem se musel dotknout i historie starověkého Řecka, neboť tyto civilizace byly se vznikem řecké civilizace, kultury a dějin nesmazatelně zpěty. A tak se budou tyto další informace zcela zákonitě prolína. Ale teď se již společně pustíme do historie řecké civilizace od počátku. Starověké Řecko patří k těm nejzajímavějším a nejdůležitějším civilizacím v lidských dějinách. Protože nám dalo nesmírné množství vynikajících osobností, kulturu a hlavně humanitu. Někdy se také používá pro úsvit řeckých dějin název Antické Řecko. Oba dva tyto názvy zahrnují příchod původních řeckých kmenů do Egejské oblasti ještě před koncem 3. tisíciletí a počátkem 2. tisíciletí před naším letopočtem. Starověké Řecko pak jako státní útvar existovalo až po ovládnutí celého původně řeckého území nebo i území řeckém kolonizovaného římskou říší. Dějiny starověkého řecka můžeme rozdělit do několika fází. Tou první je úplný počátek civilizace v této oblasti a právě o něm jsem hovořil v souvislosti s mínojskou kulturou, takže se do tohoto období již nebudu vracet. Další fázi řeckých dějin je pak období samostatné řecké kultury, v průběhu 8. až 1. století před naším letopočtem. Toto období ale historikové dále dělí na tzv. archaickou dobu utváření řecké společnosti, dále pak na dobu Homéra a kolonizace Středomoří a Černomoří, dále pak na klasické období, to mezi 4. a 5. stoletím před naším letopočtem, které vyvrcholilo dobou Perikla v Aténách, a následovalo období tzv. helenské. To po sjednocení celého řeckého světa nejprve Filipem Makedonským, ale hlavně jeho synem Alexandrem Makedonským, neboť i oni se řadí mezi řecké kmeny. Faktem ovšem zůstává, že se řecká kultura a hlavně vzdělanost i nadále rozvíjela přesto, že jako stát bylo Řecko pod úplnou nadvládou Říma. Antické řecko pak bylo kolébkou mimořádně vyspělé kultury. A to snad ve všech oborech lidské činnosti. Výtvarným uměním počínaje přes architekturu, ale i divadlo, vědy, například se zde velice vyvíjelo lékařství, filozofie, ta především, ale i matematika či astronomie. Tato mimořádná kultura vyučovala vhodné adepty i rétorice a dokonce existovalo učení pro budoucí politiky, Patricie. Řecko se zásuhou Periklovou stalo i kolébkou světové demokracie. Řecká kultura měla také zásadní vliv na pozdější kulturu římskou a jejím prostřednictvím na rozvoji celé západní civilizace. Řecká vzdělanost byla uchovávána a hojně pěstována i v pozdější Byzanci, ale překvapivě i v arabskom muslimském světě, tam alespoň v počátcích tohoto náboženství. Nebo ideologie spíše. A ať se to možná bude stát podivné, řecká kultura a vzdělanost měla velký vliv i na formování křesťanství. K řecké kultuře se později vracela i renesance a klasicismus. Starověký řecký svět byl souseděn do jednotlivých městských států, nazývaly se polis, tedy ta města, a jejich kolonií. Ty se však neomezovaly, ty kolonie, jen na území dnešního Řecka ale díky námořní vyspělosti řeku se nacházely další polis i v ostatních oblastech celozemního moře, například Kypr, pobřeží Malé Asie, tam byla asi nejdůležitější Ionie, dále pak byla osídlena Sicílie a celá Jižní Itálie. Řecká města se objevovala i na pobřeží Černého moře, byla to Ilírie, Trákie, ale řecko řekové zakládali svá města i na území Egypta, Kyrenajky, a dokonce se polis objevila v jižní Galii a v, severo, v severovýchodní části Iberského poloostrova. Vůbec nejstarší dějiny řecka spadají do takzvané egejské kultury. Egejské oblasti se počátkem doby bronzové vyvinuly takzvané předřecké vyspělé kultury. V centrální části pozdějšího řecka to byla kykladská civilizace na jihu, nakrétně pak i zmiňovaná mínojská civilizace. A jelikož jsem se minojskou civilizací již podrobně zabýval, podívám se nyní krátce na kykladskou civilizaci. Název této civilizace vychází z názvu souostroví Kyklady, a nebo se jim také říká kykladské ostrovy. Nalézá se v Egejském moři mezi dnešním Řeckem a Tureckem. Největší ostrov je Náksos. Tato civilizace se objevila ještě před rokem 3000 před naším letopočtem, a trvala poměrně dlouho, až přibližně do roku 2000 před naším letopočtem, tedy tisíc let. Poté splynula kykladská civilizace s mnohem razantnější civilizací Mínojskou. Jenomže na úplném počátku existence této civilizace byla, lze to říci sportovní dnešní terminologií, na čele civilizačního pelotonu. Pelotonu, neboť, nebo pelotonu, neboť byla první civilizací, která objevila kykladská civilizace znalost zpracování bronzu. A ještě jsem povinen říct jeden velmi důležitý fakt. Tato civilizace se na těchto ostrovech usídlila již ve druhé polovině, spíše však na konci Neolitu, tedy doby kamené, bylo to tudíž etnikum původní. Osídlení na těchto ostrovech bylo pro tuto civilizaci velmi výhodné již od počátku své existence. Jako etnikum žijícím u moře byli také kyklaďané velmi zdatnými námořníky, takže využívali svých námořních znalostí, ale i blízkost pevniny pro ně nebyla problémem a navíc byla zde vhodná přírodní přístaviště. Kyklaďané byli i zdatnými obchodníky a opět využívali k obchodu námořních plaveb. Jelikož se na ostrově Mélu, ten se nachází na sever od Kréty, těžil velmi kvalitní obsidián, velká tehdejší obchodní komodita, bohatla z jeho obchodování i celá civilizace. K tomu se přidali i naleziště zlata a stříbra, takže je zcela jasné, že se jednalo o velice bohatou civilizaci. Kikladěné samozřejmě stavěli i města. Asi nejvýznamnějším bylo město, jehož zbytky objevil v roce 1967 řecký archeolog Spiridon Marinatos. Nalezl základy přes 3,5 tisíce let starého kykladského města na ostrově Santorini u vesnice Akrotiri. Název města není znám, ale archeologický výzkum prokázal, že toto město potkal stejný osud jako mnohem známější Pompeje. Toto kykladské město pohřbil velmi silnou vrstvou sopečného popela výbuch sopky Santorini, takže zbytky města jsou velmi zachovalé, když se vykopají. Dochovala se zde celá řada artefaktů, včetně vynikajících fresek, znázorňujících scény ze života této civilizace. Vykopávky zde ještě zdaleka nejsou dokončeny, ale již dnes lze říci, že město z doby bronzové nebylo malé. Archeologové odcházují počet jeho obyvatel kolem devíti tisíc. O vykopávkách v tomto městě existuje mnoho literatury a mohl bych o předchůdcích Pompeji vyprávit ještě dlouho, ale pro účely tohoto cyklu stačí jen to, co jsem jí řekl. Musím však zmínit jednu zvláštnost této civilizace. Jako ve všech civilizacích doby bronzové, i tato vyráběla velmi mnoho sošek, především ženský. Ovšem na rozdíl od paleolitických a neolitických sošek, všeobecně nazývaných Venuše, Sošky kikladěnů nemají zveličené pohlavné, pohlavní a plodivé znaky. Jsou totiž v naprosté většině nálezu vyobrazeny jako štíhlé a krásně rostlé ženy, mladé ženy, většinou se zakloněnou hlavou a ruce jsou složeny vedle sebe či přes sebe na břiše. Většinou jsou tyto sošky považovány za náboženské idoly. Mnohem méně se nalezlo sošek mužů, a většinou se jednalo o hráče na dvojitou plíštělu a harf. Kiklaďané vyráběli i hleděné pánve a zvláštní nádoby, o nich se archeologové domnívají, že sloužily jako toaletní náčiní. Jadrně česky řečeno, s největší pravděpodobností se jednalo o nočníky jednoho tvaru, vyhovujícího mužům, a druhého tvaru pro potřeby žen. Byly nalezeny i kuchyňské vypalované nádoby, ovšem zřejmě byly vyráběny bez hrnčířského kruhu, který zřejmě tato civilizace ještě neznala. Tak to by bylo asi to nejdůležitější o nejstarších řeckých civilizacích z tzv. egejského období z egejské kultury. Později však převážila kultura mínojská, kterou vystřílela pozdější kultura mykenská a obou, o obou jsem již hovořil. Hovořil jsem již i o Krétě, kdy jako první v celé Evropě v průběhu druhého tisíciletí před naším letopočtem vznikla civilizace. Jen bych chtěl ještě dodat podrobnost, kterou jsem prvé nezdělil. Jedná se o krécké, tedy mínojské písmo. V průběhu času Kréťané používali tři druhy písma. Hieroglyfické, lineární písmo s označením A a lineární písmo později s označením B. Hieroglyfy z Kréty jsou velmi krátké a není jich příliš, takže se je nepodařilo do dnešních dnů rozluštit. Stejně tak se nepodařilo rozluštit krécké lineární písmo A. Ovšem, za ohromného úsilí vědců z celého světa se podařilo rozluštit lineární písmo B. A tento úspěch napomohl vědcům podrobněji poznat i všední život v mínojské kultuře. Součástí řecké mínojské civilizace je především rozsáhlé stavební umění. Když jsem se krátce zmiňoval o mínojských městech. Teď bych se rád poněkud více rozhovořil o hlavním městě krécké mínojské civilizace, která se řadí řeckým etnikům, a to o Knoosu, protože jsem v té části, kde jsem popisoval mínojskou kulturu, o Knosu příliš nehovořil. Je velmi zajímavý fakt, že tento rozsáhlý komplex staveb vznikl v rané době bronzové. Ruiny tohoto města objevil v roce 1878 krécký obchodník a starožitník Minos Kalokarinos. Ten sice objevil základy skladištních prostor rozsáhlého paláce – konkrétně jenom jeho západní část, skladiště. Poznal, že našel něco významného, ale byl to obchodník. A tak si představte, že 16. března 1900 zakoupil od něho celou lokalitu britský archeolog, už o kterém jsem již zmiňoval, Arthur Evans. A co tedy objevil? To, že první osadníci se na tomto místě objevili již v Neolitu, a to kolem roku 7000 před naším letopočtem a nikdy toto místo již lidé neopustili. První pás v Knózu byl postaven v 19. století před naším letopočtem. Během následujících 300 let prošel několika přestavbami způsobenými zemětřesením. V době svého zničení, tedy potom, kdy byl zničen kolem roku 1600 před naším letopočtem výbuchem sopky na ostrově Santorini, který ten výbuch způsobil vlnu tsunami vysokou více než 30 metrů a byl zcela obnoven, aby jej zničili kolem roku 1400 před naším letopočtem, a to definitivně svým vpádem, takzvané mořské národy. O těch jsem již také hovořil. Oficiálně se tyto ruiny nazývají palácem, ale to je zavádějící a nepřesné jde proto, protože, protože, jde o celé město Knozos. V době svého vrcholu zde žilo 9 až 10 tisíc lidí. Byl to mohutný komplex asi tisíc místností různých funkcí, které byly navzájem provázány systémem chodeb připomínající bludiště. Jak jeho název toho bludiště, labyrint, řecky Labyrintos pochází od všudy přítomných symbolů dvojitých kulturních seker mínojské kultury, které se řecky nazývají labris. A právě od těchto symbolů, které tam jsou všude na každém rohu, zřejmě ukazují cestu, tak se všem těm bludištím začalo říkat labyrinty. A již ve starověku se tento název labirint stal synonymem pro, pro bludiště. Stavba byla několika patrová s velkým centrálním dvorem. Místnosti pak tvořily několik obytných místností, ke kterým vždy náležela skladiště. Do obytných místností byl zaveden velmi důmyslný vodovod a odpadní voda byla odváděna stokami. V některých místnostech byly dokonce zřízeny koupelny. Stěny ceremoniální části stavby, říká se tomu trůní sál, byly zdobeny reliefy a malbami fantastických, ale i živých zvířat, rostlin i lidí. Ve skladištích se našlo velké množství různých nádob, přičemž převažovaly veliké nádoby. Sloužily jako zásobníky na obilí a oleje, ale i víno. O tom, že v hlavním paláci se nacházelo zřejmě administrativní centrum, celé kréty, o čem svědčí velké množství hliněných destiček s nápisy. O tom, že se definitivní zkázu k nosu mořské národy při svém pádu, svědčí stopy po mohutných požárech, které se našly na alabastrem obkládaných stěnách. Ve svém předešlém líčení starověkých kultur, civilizací a států jsem se zmiňoval a definoval tzv. mořské národy, které bychom nesmohli označit jako barbarské. Hovořil jsem i o tak zvaném temném období v řeckých dějinách, ale záměrně jsem tehdy toto období nerozebíral. Nechával jsem si to právě až na líčení nejstarší historie Řecka. Toto temné období bylo poměrně dlouhé. Temným jej nazvali, nazvali historikové, především britští, a to proto, že o celém tomto dlouhém období není mnoho zpráv ani dokladů. Počátek temného období řeckých dějin se klade od předpokládaného příchodu dórů a jimi zaviněného pádu mykenské civilizace, k čemuž došlo ve 12. století před naším letopočtem a temné období trvalo až do vzestupu prvních městských států neboli polis, k čemuž došlo v 9. století před naším letopočtem? Archeologické nálezy z tohoto období dokládají zhroucení civilizace ve východním Středomoří, kdy kromě Řecka došlo i ke scháze říše Chetitů a měst podél pobřeží od Troje po Gazu která byla též zničena. V Řecku pak byla opuštěna některá mykenská města a paláce. Nájezdem mořských národů a opuštěným velkým měst v život v Řecku nezanikl, ale docela se změnil. Obyvatelstvo, aby si zachránilo životy, uteklo do hor, nebo se přesunulo na ostrovy, kam se mořské národy nedostaly. Řekové se dostali až na Kypr a do poloostrovní Malé Asie, kde si zakládali sídla. Této situaci se nyní říká první řecká kolonizace a byla, by, byla zaviněna nutností přežití. Civilizační proces řecké společnosti prodělával své temno, trvající až do počátku doby železné, tedy někdy do konce 9. století před naším letopočtem. V tomto období neexistovala politická organizace měst a států a vše, co souviselo se životem, záviselo na fyzické a materiální moci. To znamenalo, že vlády nad nějakým územím, někdy i nad vesnicí, se zmocnil buď fyzicky ten nejsilnější jedinec, většinou pocházející z mořských národů, který své konkurenty zničil a mnohdy i za cenu smrti konkurenta, anebo se jednalo o jedince s největšími financemi, který si fakticky tu vládu zaplatil. Základem takovéto nepříliš šťastné společnosti byla soběstačná domácnost. Nic jiného jim nezbývalo. To znamenalo, že si jednotlivé domácnosti museli se vším vystačit sami od pěstování potravin až po bydlení a tkaní oděvů. Trvalo několik století, kdy se lidé tedy naprostá většina lidí po celý svůj život podřizovala bez odporu těmto malým a nekompromisním, mnohdy i krutým vládcům takže se po dlouhou dobu ve společnosti naprosto nic neměnilo k lepšímu. Až koncem tohoto temného období, to již byl konec 9. století před naším letopočtem, se lidé probudili a začali se združovat a začalo zakládání polis, tedy městských států, kde se většina obyvatelstva spojila a samovládce vyhnala. Obrada společnosti se nejdříve a nejvýrazněji projevila, alespoň co se našeho poznání týče a z archeologických výzkumů ve změně keramiky. Nastalo nejprve v umění, neboť výroba keramiky uměním byla. V době temného období ta keramika byla účelová, vošklivá, bez zdobení. Teď nastoupil tzv. geometrický styl. Z něho pak vycházely největší umělecké úspěchy řecké civilizace v době klasického rozvoje společnosti. Tato keramika se vyznačovala jednoduchým stylem, založeným na geometrických vzorech a naprosto jí scházela ozdobná dekorace z dob a mykenské kultury, jako by se strohý životní styl projevil i v grafickém stránění keramiky. Teď mluvím o keramice z temného období. Řekové tedy v tomto období žili v menších a mnohem méně početných osadách, pravděpodobně proto, že byly naprosto běžnými různé hladomory. To záviselo na počasí a úrodě, čímž se podstatně i snížil počet obyvatel. Původně se historikům a archeologům zdálo, že v temném období byly ztraceny kontakty se vzdálenými oblastmi, ale pak se našly archeologické doklady toho, že i v tomto špatném období řekové udržovali dálkový obchod, i když tehdy pravděpodobně tajně ten blízký obchod byl samozřejmý. Dokladem toho byly nálezy typických řeckých výrobků z této doby temna v městě Lekandy na ostrově Euboja, což je ostrov v západní části Egejského moře a je to druhý největší ostrov Řecka po Krétě a vůbec šestý největší ostrov v celém středozemním moři. Řecká civilizace se od ozmiňovaného 9. století před naším letopočtem Začala pomalu zpamatovávat. Jak jsem říkal, zakládali se města a vyjednali ty samovládce. Původně láskové fenické písmo Řekové převzali od Feničanů, ale přizpůsobili jej pro své potřeby a tímto přizpůsobením pak vznikla řecká alfabeta, což je dosud nejstarší písmo v Evropě používané. Samozřejmě zmodernizované. Neblahá století řecké kultury jsme tedy spolu zdárně překonali a nastává tzv. archaická doba. Začala na přelomu, na přelomu 9. a 8. století před naším letopočtem a v mnoha směrech tato doba položila základ pozdějšího klasického Řecka. Jako symbol nové a lepší doby a počátek šťastnější epochy je pokládáno konání prvních antických olympijských her. V té době se začaly hry konat i jinde, ale antické olympijské hry byly naprosto nejvýznamnější ze všech všeřeckých her. Kdy se konaly naprosto první olympijské hry, nevíme. Jako první olympijské hry, o kterých existují dochované písemné doklady, se uskutečnily roku 776 před naším letopočtem a známe dokonce i datum konání. Po přepočtu na náš současný kalendář se první den, tedy slavnostní zahájení olympijských her, konalo 8. července zmiňovaného roku 776 před naším letopočtem. A podle tohoto data se pak odvíjel i řecký kalendář. Hry se konaly vždy na stejném místě a to v Olympii, městě Olympii, proto onen název her. Ovšem legendy a báje, Hovoří o sportovních kláních právě v Olympii, které se konaly mnohem a mnohem dříve. Jenomže doklad o tom neexistuje, pouze ty báje. Během konání Olympijských her, opět podle záznamů, trvaly vždycky pět dnů ty záznamy. Ovšem, najdou se i tací historikové, kteří tvrdí, že se konaly šest dní. Většina těch zápisů hovořila o pěti dnech. Důkazy písemné o tom ale neexistují, že by se řeklo rovnou šest nebo pět dní. A všem se soutěžilo? Nejvíce ceněnou disciplínou starověkých olympijských her byl antický pěti boj, pentatlon. V něm soutěžili závodníci nejvšestranější, protože soutěžili ve všech disciplínách, ve kterých soutěžili jiní specialisté. specialisté. Pentatlon, pěti začínal během, pak následoval hod diskem, přičemž jak více bojaři, tak i specialisté snad již používali otočku konce. Další disciplínou byl hod oštěpem. Tato disciplína ale měla tehdy dvě části. První byl hod do maximální délky, tak jako dnes, ale druhou byl hod na cíl, tedy přesnost hodu. Další disciplínou byl skok do dálky. Zajímavé bylo, že tehdy atleti skákali se závažími nebo činkami. Ta zátěž nebo činky měla od 1,48 e, vážila do 4,63 kg. Většina skokanů však používala závaží o hmotnosti 2, maximálně 2,5 kg. Délka těchto závaží či činek byla 18 až 26 cm, ale před dopadem je atleti odhazovali dozadu, aby dostali rychlost a dál doskočili. Poslední disciplínou pentatlonu byl zápas. Podle tradice jej vynalézl buď Prometeus a naučil jej boha Herma, a nebo si jej vymyslela dcera Hermova Paliastra, jejíž bratr Autolikos se stal učitelem Heraklovým. To je báje. Ve skutečnosti zápas do Řeska se dostal s největší pravděpodobností z Malé Ázie přes Egypta Krétu. Již tehdy byla pravidla podobná jako dnes při řecko-římském zápasu. A bylo známo asi 40 chvatů, které zápasníci používali. Pětiboj, podobně jako dnešní desetiboj, byl již tenkrát nejvíce hodnocenou soutěžní disciplínou. Však o něm napsal Aristoteles jedna z nejvážnějších osobností antiky Toto. Teď budu citovat Aristotelova slova. Aristotelova. Kdo má rychlé nebo vytrvalé nohy, je běžcem. Kdo má sílu, již stiskne soupeře, je zápasníkem. A kdo umí zasáhnout soka silným úderem, je rohovníkem. Kdo dokáže obojí, je pankrasistou. Tož bylo označení pro zápasníka. Ale pokračuje, pokračuje Aristoteles. Ale kdo je ve všem mistr, je pětibojařem. Tak toto napsal Jeden z nejznámějších filozofů antiky Aristoteles. Podívejme se ale na antickou olympiádu v celku. Olympijské hry se konaly každé čtyři roky od roku 776, jak jsem řekl. Ty první se konaly prý mnohem a mnohem dříve, ale není na to doklad, už jsem to taky říkal. A konaly se až do roku 99, 393, nebo to bylo 394, tady ty písemné doklady rozcházejí našeho letopočtu, kdy vydal císař Theodosius přísný zákaz konání her. Přesto se však hry ještě konaly, ale měly již jenom lokální charakter. Takže ty hry lokálního charakteru, ne všeřecké, to vše trvalo až do roku 426, kdy tehdejší římský císař vydal rozkaz, aby byly zničeny všechny budovy v Olympii, kde se hry konaly. Bylo to proto, že se již ujalo své moci křesťanství a stalo se dominantním náboženstvím a na olympijské hry se křesťanství svými představiteli, papeži, dívalo jako na pohanské zvyklosti a proto jim byl učiněn konec mocí a bylo to v roce 426 našeho letopočtu. Během staletí, kdy se starověké řecké hry a byly těch staletí dlouhá řada, konali každé čtyři roky, dodržoval se přísně všeobecný a posvátný mír. Ten se nazýval Ekecheiria. Ekecheiria. A v překladu to znamenalo doslova zdržení se rukou od zbraní. Na půdu Olympie nesměl stoupit voják ze zbraní a to po celou dobu, tedy i v letech, kdy se hry nekonaly. Ale v době, době konání olympijských her nesměl na půdu Olympie stoupit ani jedinec, který by měl jakoukoliv zbraň u sebe. Porušení tohoto posvátného nařízení došlo jen výjimečně, například roku 423 před naším letopočtem Spartou. V samotných počátcích olympijských her závodili muži, protože soutěžit mohli pouze muži, v bederních rouškách. Ale, jelikož již tehdy se podvádělo, například při běhu na několik stádií, tedy vytrvalostním běhu, si někteří podvodníci atleti právě do bederních roušek ukrývali malý váček s vodou, který v běhu pily při běhu, čímž měli před ostatními poctivými výhodu. A proto se později přijalo opatření, že závodníci musí soutěžit naprosto nazí. Za prvé, aby se nemohlo podvádět a za druhé, aby vynikla krása jejich těla, na což kladli řekové obzvláště velký důraz. Přihlížet hrámu mohl kdokoliv s jedinou výjimkou. A tou byly provdané ženy. Ty na stadionu být nesměly. Za to mladé, neprovdané dívky mohly závodům nahých mužů přihlížet naprosto bez omezení. Provdané ženy se konaly zvláštní závody při takzvaných hérajích, což byly oslavy bohyně héry, kde mohly soutěžit i všechny ženy a přihlížet mohli v také všechny ženy bez omezení. Vítězové olympijských her byly velmi oceňováni, byli postaveni na rovení vítězným vojevůdcům ve válce a získali nejen prestiž na celé další čtyři roky, ale i velké množství peněz, ze kterých mohli žít a připravovat se na další hry. Mnohdy byl olympijský vítěz oproštěn od daní a měl na celé čtyřleté období zajištěno stravování zdarma na účet obce ze které olympijský vítěz pocházel. Při olympijských hrách se mnohdy setkávali i politici ze všech řeckých států a konala se politická jednání a také se při nich podepisovaly i smlouvy. Olympijské hry byly pro starověké řeky opravdu výjimečnou a velice ceněnou událostí. Olympijské hry vznikly po takzvaném temném období Řecka, kdy se obnovila řecká důstojnost, a opět nastal rozmach života všeobecně. Historiky je toto období nazvané archaickou dobou, jak jsem říkal. A právě první uspořádání všehelenských olympijských her je považováno symbolicky za zahájení této nové obrodné epochy ve starověkých řeckých dějinách, stejně jako vznik snad nejslavnějšího řeckého literárního díla Homérových eposů Ilias a Odyssea taky vznikly v této době. Právě v této době, po temném období, se začala vytvářet tradiční forma organizace řecké společnosti a to byly oni zminované polis, městské státy. Původně byla polis, neboli obec, pravděpodobně jen zemědělským sídlištěm. Jak se rozvíjela řemesla, tím pádem i obchod, začalo se do původně zemědělských usedlostí stahovat více a více lidí, a zakládali si svá obydlí, dílny i jakési předchůdce obchodů. A tím začala vznikat různá forma těchto měst, tedy polis. Lidé žijící v těchto polis si pak pro sebe utvořili zákonný rámec. Podle něhož se pak řídil život v obci, polis. Později, po jejich velkém rozmachu, se malá sídla začala měnit ve velká města začala rozšiřovat svůj vliv i na pozemky kolem měst, aby se větší množství lidí žijící na jednom místě uživilo. A jak rostly pošly obyvatel, polis, rozůstalo se i majetnictví větších pozemků ve větších a větších vzdálenostech od měst, až se dospělo k tomu, že vznikl městský stát. Jehož pozemkové vlastnictví sahalo až k hranicím vlastnictví jiného městského státu, tedy polis. Největší váhu v rozhodování o směřování, tedy politice městského státu, měli původní obyvatelé původního zemědělského malého sídla. Ti byli také majiteli většiny pozemků na území městského státu a vytvářeli se první občanské rozdíly ve společnosti. Tito původní majitelé se nazývali patriciové. A měli vždy větší váhu, nežli nově přišetší a v polis usedlí cizinci. Ti byli nazýváni metoikos a mnohdy patřili tito lidé k významným a bohatým řemeslníkům nebo obchodníkům. Byli mnohdy bohatší než patriciové, ale nikdy se váhou svého slova nemohli rovnat původním obyvatelům patriciům. Vedle těchto dvou vrstev žilo v polis i velké množství otroků, vykonávajících veškeré práce, nejen na polích, ale i v dílnách a domácnostech. Mnohdy počet otroků převyšoval počet obyvatel polis i několikanásobně. Otroci však neměli žádná práva, i když se k ním chovali řekové všeobecně mnohem lépe, nežli později římané. Polis a jeho obyvatele však nebyli jediný jak se stále rozšiřovalo vlastnictví pozemků městských států, vznikaly zde i vesnice jako zázemí města. Toto zázemí, tedy půda i ve vzdálených místech od města, se nazývaly chórá a lidi žijící prakticky na venkově města byli plnoprávnými členy polis. Mezi města s největšími územními nároky a vlastnictvím patřili v prvé řadě Atény a Sparta. Byly to v podstatě již velké státy, ale ty byly spíše výjimkou. Každá polis měla uprostřed hrad, akropoli, a pod ním agoru, náměstí, jež sloužilo jako politické a hospodářské centrum obce. Zpočátku stál na vrcholu společenské pyramidy král. Jeho moc však nespočívala ani tak ve slechtickém původu, jako spíše závisela na jeho bohatství a společenské autoritě. Postupně se v městských státech Polis utvořila společnost se silnou společenskou rozdílností. Tato společnost byla členěna takto. Nejvýše stáli velkostatkáři a postupně další sestupné skupiny ve společném žebříčku. Rolníci, řemeslníci, pod nimi byli obchodníci a nádeníci. A jak jsem říkal, mezi toto společenské rozdělení vůbec nepatřili otroci. I když se v starověkém antickém řecku v době na otroky nehledělo jako na živou věc. Byli to otroci, ale byli to lidé. Každá polis, pokud nebyla až příliš malá, si pečlivě střezila svoji autonomii a nebyla ochotna se jí vzdát dobrovolně. Proto byla válka mezi jednotlivými městskými státy polis považována za zcela normální a obvyklý jev a válčilo se téměř pořád. S neustále se navyšujícím počtem stálých obyvatel polis vedl k nedostatku potravin. Dalším jevem této doby byly stále rychleji se rozvíjející obchod, a to i dálkový. A kvůli nedostatku potravin, ale i potřebě chránit své obchodníky při dálkovém obchodu, tak to byly ty hlavní příčiny, proč v 8. až 6. století před naším letopočtem se rozmohla řecká kolonizace. Ale nebyla první vlnou. Když koncem druhého tisíciletí před naším letopočtem přesídlili první řekové během tzv. jonské kolonizace do Malé Asie. Například zde založili velmi známé město Milét, který byl údajně založen a osídlen již v roce 1053 před naším letopočtem. Milét bylo velmi významné město, ležící v jihozápadním cílpu Anatolie v dnešním Turecku. Je zajímavé, že v této oblasti bylo sídlo pod mínojským vlivem již v době bronzové. Potom bylo, potom bylo, to ve 13. století před naším letopočtem, se zde začaly usazovat achájové. Tehdy, v tom 13. století, ale ten Milét, který se tak ještě nemenoval, ale bylo tam sídlo, bylo pod vlivem Chetické říše a město se vzbouřilo. V té válce Achajové prohráli a město Milet bylo Chetity zcela zničeno. Kolem roku 1000 před naším letopočtem město osídlili a postavili znovu jonští řekové. My víme už, podle údajů písemných to bylo. V roce 1053 před naším letopočtem. Takže to osílili i řekové. V 7. století před naším letopočtem zde pak vznikla první řecká filozofická škola úplně. V celém řecku. A tu proslavil například Thales z Milétu, Anaximandres Dros a, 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 anima, Anaximandros a nebo Anaximenes. Ale zpět k květ řecké kolonizaci. Největšího rozmachu se řecká kolonizace dočkala v letech 750 až 550 před naším letopočtem, ve které došlo k zakládání dalších velkých řeckých polis až v odlehlých oblastech při pobřeží Černého moře a především kolem Středozemního moře. Byly to kolonie v Itálii a na Sardinii, například Naxos. Tato polis byla založená v roce 735 před naším letopočtem, anebo také známé Syrakusy, které byly založeny v roce 730 před naším letopočtem. A takovýchto nových řeckých měst zde bylo víc. Proto byla tato oblast později navzá, nazvána Magna Grécia, tedy Velké Řecko. Ale aby nedošlo k mílce, hovořím nyní o kolonizaci. Ale ono se přitom nejednalo o kolonizaci v dnešním slova smyslu. Tehdejší nově založená řecká města, která si pro sebe a svou obživu zabírala velká území, má půdu, měla naprostou nezávislost na madeských městech a fakticky se stala novými městskými státy starověkého Řecka. A ještě jeden, za to však velmi podstatný fakt, zde existoval. Svá polis Řekové nezakládali nikde, kde by museli nejdříve porazit, zničit a naprosto porobit původní obyvatele. Vždycky nejdříve docházelo k jednání a města vznikala v souladu s původními kmeny, na kterých na jejich území polize vznikala. A ty původní kmeny v průběhu let přejaly nejenom řeckou kulturu, ale i náboženství a řeč. I tento fakt svědčí o tom, že starověcí Řekové prováděli kolonizaci přijatelným a nenásilným způsobem. Po roce 700 před naším letopočtem pak zesílili orientální vlivy na řeckou kulturu, přičemž rozhodující roli sehrála nejprve města na ostrově Ejvoja e a později jedno z nejvýznamnějších novizložených městských, řeckých měst Korint. Ten se nachází zhruba 80 km jihozápadně od Aten a stalo se jedním z nejvýznamnějších řeckých městských států. V těchto místech lidé žili již v mladší době kamenné, jak dožili vykopávky. Existují dvě legendy ohledně vzniku města. Jedna z nich praví, že město založil Korintos, potomek boha Hélia, zatímco druhá legenda uvádí, že zakladatelkou města byla bohyně Efira, dcera Titána Okeána. Možná i proto a kvůli této legendě nese Korint i své druhé jméno, právě Efira. Vykopávky jasně doložily, že někdy na přelomu 2. a 3. tisíciletí před naším letopočtem zdejší osídlení zaniklo. Z této doby se nenašlo nic potom. Až téměř po tisíci letech se zde objevili dórové a usadili si zde. Název města Korintos je odvozen z jazyka Pelazgů, národa jenž obýval dnešní území Řecka před příchodem řeckých kmenů. Podle mýtů byl předkem korinských králů bájný Sisifos A Korint byl i místem, kde měl Jáson, vůdce legendárních argonautů, opustit svoji manželku Médeu. Korintiané jsou zmiňováni i Homérem v souvislosti s trojskou válkou, které se měli také jako útočníci účastnit. V dobách největšího rozmachu soupeřil Korint dokonce s Aténami a Megarou byl zdatným obchodním centrem, oplýval vynikajícími námořníky a stal se i nositelem jednoho z největších, ale také nejkontroverznějších náboženských rituálů. V akropoli města totiž vznikl v Korintu velký chrám zasvěcení bohyně lásky Afrodité, ve kterém působilo více než tisíc kněžek, které však fungovaly spíš jako prostitutky. Korint byl natolik významným městem, že si založil vlastní sportovní hry, nesli název Istmické hry, konané na počest boha Poseidona u obce Istmia a proto Istmické hry. Staly se stejně významnými jako hry olympijské. Korint si vychoval i řadu skvělých architektů, kteří vymysleli nový architektonický styl, dnes je známý jako korinská architektura. A ještě se jmenoval Megaru, tak se na ně dřív, než se vrátím k popisu dějin stavěkého řecka, v krátkosti po, po, podívám. Megara byla založena koncem 9. století před naším letopočtem a již v 8. a 7. století před naším letopočtem patřila k nejmocnějším řeckým městským státům. Megařané pak založili vlastní kolonie. Například to byl Byzancion. To založili Megařané, dnes se to jmenuje Istanbul a další jiná koloniální města s vlastní nezávislostí ovšem. V době Peloponeských válek se Megara spojila se Spartou a vedla dlouhé války s Aténami. To byla jenom krátosti Megara a nyní zpět k dějinám starověkého Řecka. Již v 11. století před naším letopočtem převzali řekové od Féničanů abecedu. A již jsem říkal, že ji přizpůsobili svým potřebám a vznikla alfabeta. Nejstarší dochovaný řecký nápis Pochází z poloviny 8. století před naším letopočtem. V archaickém období provázel řecké dějiny prudký hospodářský rozmach, jehož zásluhou docházelo nejen k politickému rozvoji, ale i ke kulturnímu a vědeckému. A právě toto období dalo světu nezamomenutelné historické osobnosti. Ať to byly zmiňovaný tálec z Milétu, ale i matematik Pythagoras a další vědci a filozofové. Toto období, tedy archaické, se vyznačovalo na druhou stranu velmi slabým pocitem sounáležitosti a společného vzájemného původu a proto mezi sebou ta řecká města často válčila. Spojit se dokázala jenom při bojích proti sousedním neřeckým tzv. barbarským národům. U nich vadilo řekům především jejich náboženství, protože žádné jiné kromě svého vlastního neuznávali. Oni byli starověcí řekové vůbec hodně nábožensky založení, stejně jako jejich svět. Přitom se náboženství zakládalo na mýtech a hrdinských příbězích. Jakékoliv veřejné, ale i soukromé jednání bývalo započaté vyzýváním a vzýváním bohů. Nejdůležitějším všeřeckým posvátným místem bylo orákulum v Delfách. Slovo orákulum lze přeložit jako věštění, tedy věštírna v Delfách. Tam působili nejen věšci, Věštci nejznámější byli asi Amfilochos, či neméně prostulí Spurina, ale nejdůležitějšími a nejznámějšími a nejvíce respektovanými byly dvě věštkyně Pítia a Sibila. K těm se vypravovaly celé výpravy i z dalekých řeckých měst a z provincií, aby jim věštkyně předpověděla budoucnost a velmi často se pak vládci těchto měst řídili těmito věžbami. S postupujícím časem, s rozvíjejícím se hospodářským růstem, ale i s politickým rozvojem, docházelo v různých polis ke změnám. Byly způsobeny i postupující kolonizací. Aristokracie postupně získávala větší podíl na vlivu ve vedení měst, což se odrazilo ve slávnoucí moci dosavadních králů, kteří mnohdy, jak jsem říkal, k aristokracii nepatřili. A tak v řeckých městech v letech mezi 800 a 650 před naším letopočtem bylo nahrazeno království vládou oligarchie. Toto slovo se v současnosti objevuje snad denně v různých spravodajských relacích. Je to, jak vidíme, slovo starořeckého původu a znamená to nedemokratickou formu vlády menšiny, kdy veškerá moc je soustředěna do rukou několika nejbohatších jedinců bez jakékoliv kontroly veřejnosti. Tak se můžeme říci, že oligarchie je nedemokratická vláda největších boháčů, kterým je naprosto lhostejný národ, vlast a lid a vše dělají pouze pro vlastní další zbohatnutí. A tito oligarchové začali ovládat řecká města i městské státy. Obyvatelé se samozřejmě bránili. A tak nakonec došlo, že někdy byla dokonce oligarchie pomocí obyvatel svržena. Ale většinou pak nastoupil tyran. Toto slovo je již zmodernizováno. A jeho původní význam, teda tyrana, se posunul jinam. Původní starořecké slovo tyranos znamenalo neoprávněného vládce, který získal moc sice pomocí občanů a jejich v podstatě revolty, tedy povstání ale pak se obklopil ozbrojenou mocí státu nebo města, kterou z obecních peněz většinou přeplatil, no a poté si tyranos vládl sám a podle sebe. Ve starověkém Řecku nemuseli být tyrani pouze negativními vládci. Známe jich poměrně dost, kteří se snažili nejen udržovat, ale i rozvíjet hospodářství, kulturu a vědu. Většinou usilovali o zachování jednoty v městě, aby se z oligarchy nespokojení obyvatelé opět neobrátili k ním, kdyby byli nespokojení s tyranem, tedy k oligarchům. Byli ovšem i takový tyraní, kteří byli pro město jeho stát doslova pohromou, což většinou končilo dalším lidovým povstáním, přičemž se k lidu přidali i ozbrojené složky města a takového tyrana povětšinou zabili. Většinou se ale stejně tyranem stávali aristokrati, tedy oligarchové kteří jako jediný měli dostatek peněz na zaplacení ozbrojených složek. V historii ale známe i několik tyranů, se, kteří se stali skvělými a oblíbenými vládci. Například Periandros v Korintu, nebo Gelon, či později Agatokles v Syrakusách. Ti se stali nadmíru, skutečně nadmíru výjimečnými vládci. Například oblíbenými. Na přelomu 7. a 8. století před naším letopočtem se na poloostrově Peloponés vytvořili dva nejsilnější městské státy. První řadě to byla Sparta, která vysílila dřívější vůči stát Argos, jehož hlavním městem byla Mesené. Soupeření obou států trvalo delší dobu a nakonec vyústilo v několik válek. Nejdříve se podívám na Mesénii. Byl to stát ležící na jeho západě Peloponésu, a je známý po nejvíce díky Nestorovi, biblickému králi z Pilu. Pil, Pilos bylo město, hlavní město Mesenie. Ten byl podle Homera nejstarším, nejspravedlivějším a také nejrozvážnějším ze všech achajských vůdců bojujících u Troje. Byl ctěný Nestor a vážený po celém starověkém Řecku. V době, kdy se připojil ke králi Agamemnon, Agamemnonovi, vládli již třetímu pokolení svých poddaných. I přes své stáří se v bojích o troju prostavil mnoha souboji i s mnohem mladšími soupeři. Nestor byl také jediným vládcem, který se pokoušel urovnat spor mezi Achilem a Agamemnonem. Z této války se sice Nestor vrátil nezraněn, ale jen zásluhou jeho syna Antilochose, který vlastním tělem zachytil oštěp, vržený na Nestora bojovným králem Memnonem. Toto vše popisoval Homer v eposu Ilias. V následném eposu Odyssea Nestora navštívil Odiseu syn Telemachos a žádal jej o radu, jak naložit s nápadníky jeho matky Penelopé. V současnosti je znamená v přeneseném slova smyslu Nestor člověka, který je v daném smyslu problému nejstarší, nejzkušenější a tím pádem i nejmoudřejší. Aspoň by měl být. Ale o tom, jak dopadly války mezi Spartou a Mesánií, nebo Mesánií správně, ale i o tom, jak se vyvíjelo dále starověké Řecko, tak si povíme opět příští neděli. A já se domnívám, že i další povídání bude velmi zajímavé. Já se s vámi pro dnešek zatím loučím a ve 20 hodin předám vysílání dalšímu eh, studiu Svobodného rádia a pěknou, dobrou nedělní noc.